Pojďme si vyrobit polštářek proti molům do skříně. Je to úplně jednoduché. Vezmeme si kus staré bavlněné látky, kterou si ostříhneme do čtverce. A vezmeme si bylinky, které se k tomu používají. Vratič. Nebo použijeme peliněk černobíl, který teď je úplně všude. Také tam přidáme sušenou levanduli, která je úžasná právě do šatních skříní a pomáhá proti všem možným hmyzům. Tento pytlíček jenom převážeme provázkem, přidáme bylinky jako dekoraci a můžeme už přidat do šatní skříně, pověsit a krásně se nám rozvoní skříň.